Čau lidi, vítám vás do dalšího videa a dneska to bude video, takový vlog. Nebude to teď nějaký dlouhý, bude to asi tak minutka. A chci vás pozvat do Ukrajiny, kde budeme natáčet nějaký videa. A jsem tady dneska s bráchou. Čau. Jo, a teda chci vás tam pozvat, budeme tam týden. Tam budeme v té Ukrajině, takže no, týden nás nějakak. A když tak, ten, kdo mě teď sleduje, tak na Facebooku mám fanpage, tak se mě tam klidně přidejte a vám dám, prostě vám to přijmu. A na Instagramu taky, jo, takže a nemám tam nějaký dobrý ty. Jo, takže chci vás tam pozvat, bude to fakt dobrý, možná tam bude video, jak jsme v moři a tak. A budeme tam společně s jednou, s dvouma vlastně s třema, 4, jo. Já, brácha, kámoš, ještě jeden kámoš, jedna holka tam ještě možná bude, ale to nechce být. Jo? A možná tam budeme skákat ze skal, takže když tak táta nás tam natočí, takže voda. Jo, takže děkuji za tento video, dejte odběr, like, jestli vám to líbilo, napište komentář a čus.